Vítejte ve Srubu pod Lípou, vaší oáze a útočiště v údolí říčky Bobrůvky. Připravili jsme pro vás kanadský cedrový srub. Tento srub se nachází téměř v divočině, v tichém slepém údolí a pod 300letou lípou. Po příjezdu máte na výběr 2 možnosti přístupu, bosky nebo v holínkách přebrodit chladnou říční vodu, anebo využít most vzdálený 300 metrů. Ačkoliv jste v přírodě, nezůstanete bez moderních vymožeností. K dispozici je bezdrátová Wi-Fi, vybavená kuchyně, televize a koupelna se sprchovým koutem. Výjimkou je pouze toaleta, která je umístěna v samostatném dřevěném domečku. Co se týče spánku, budete odpočívat v útulné ložnici s celoproskleným štítem, který vám nabídne výhled na 300letou lípu. Pokud budete mít štěstí, z postele možná uvidíte srnku na ranní pastvě. Vybavení a prostor. Srub pod lípou je ideální pro 1 až 2 osoby. Uvnitř najdete útulný obývací pokoj s krbem a jídelním stolem, kuchyňskou linku a koupelnu. V patře je ložnice s dvojlůžkem. V přízemí je koupelna s teplou vodou, umyvadlem a sprchovým koutem. Suchá toaleta je umístěna 20 kroků od srubu. Vytápění. Kromě elektrických přímotopů je zde designový krb na dřevo, který zahřeje nejen tělo, ale i duši. Doprava a parkování. Parkování je možné u říčky Bobrůvky. V závislosti na ročním období a stavu vody lze srub přistupovat buď přebroděním řeky, nebo využitím mostu vzdáleného 300 metrů. Stravování. K dispozici je plně vybavená kuchyně a pokud si přejete jíst mimo srub, nejbližší restaurace pod kapličkou je vzdálena 2 kilometry. Vybavení. Kuchyň je vybavena sklokeramickou varnou deskou, mikrovlnnou troubou, lednicí s mrazákem, rychlovarnou konvicí, nádobím a kuchyňským vybavením. Kromě toho je na pozemku prostor pro grilování a venkovní krb. Okolí a aktivita. Pozemek je velký a soukromý, s přilehlým tichým lesem. V okolí najdete turistické trasy a atrakce, jako je Trenkova rokle, hrad Pernštejn nebo Šafránkův mlýn. Možnosti koupání a lyžování. V okolí je několik možností koupání i lyžování. Kromě jiných jsou k dispozici nádrž Okavango Horní Loučky, lyžařský vlek ve Věžné a lyžařský areál Nutrie. Proces ubytování je samoobslužný díky uzamykatelné skřínce na kód. Parkování je zdarma a hostitel je držitelem odznaku superhostitele na Airbnb.